Martine, teď začíná poněkud jiná fáze přípravy. Slavia odlétá do Turecka, přírodní tráva, zahraniční soupeři. Co od toho očekáváš, jak se případně těšíš? Tak já se těším, protože je to jiné jako na té umelej. Viac se to trošku přibližuje tým nějakým majstrovským zápasom a samozřejmě jsou tam aj zajímavé týmy, proti kterým budeme hrát, takže iba pozitivně. S kým budeš sdílet pokoj? S Milanom Bortolom. Byli jste už tak domluvení, že se znáte právě z bývalých působišť? Ne, právě že vůbec, ale už jsme byli spolu aj na izbe předtím na soustředění v Špindlerovom líně, takže povedali jsme si, že budeme takto pokračovat. Jak si na tom po zdravotní stránce, protože ten podzim nebyl úplně ideální? No, zatím musím si zaklepat někde, že všechno je v pořádku, takže já doufám, že to takto půjde dále a že to bude bez problémů. Milane, jak se těšíš do Turecka na přírodní trávu a na zahraniční soupeře z kvalitních evropských lig? Tak těším se, myslím, že to bude pro nás dobrá prevěrka už pohrát proti týmto mužstvám a konečně jdeme na normálnu trávu, takže i když umelu máme dobrou, ale každý hráč si myslí, že se těší skôr na tu normálnu jako na umelu, takže už určitě se těšíme, aspoň já osobně se těším. Máš před sebou několik hodin letu, jak osobně snášíš letadlo, případně jak budeš trávit ten čas v letadle? A tak já jsem zvyknutý, když jsem byl v Taliansku, tak tam jsme chodili těž na zápasy letadlom občas, takže to už problém není, to už jsem si zvykol a budem trávit, asi budem počúvať hudbu a uvidím, možno si aj pospím po prípade, jak by se dalo. Martin Dobrotka prozradil, že budete spolu na pokoji. Proč tahle volba, jak jste se domluvili? Nevím, my jsme vlastně už od začátku, když jsme byli na kondičnom, tak už aj tam jsme byli spolu na izbe a hneď, když jsem sem přišel, tak vlastně jsme si povedali teda, že půjdeme spolu aj na izbu, že tak asi tak, no, to začalo. Jak když se díváš teď zpětně, tak jak ty osobně hodnotíš třeba nejlepší zápas dosavadní zimní přípravy, ve kterém se ti nejlíp hrálo? Nevím, tak zatím jsme hráli len po polčase vlastně všechno až na ten jeden zápas a myslím, že v každém jsme vyhrali jsme pomaly každý, takže se hrálo dobře. No. Asi to finále potom, keď jsme vyhrali těch 2-0 ten druhý polčas, tak si myslím, že to bylo, tak to je zatím moc skoro, no, doufám, že budou ještě lepší zápasy, takže čekám na ty lepší zatím. No.